Regionální organizátor Pražské integrované dopravy společnost Ropid představila nové standardy kvality Pražské integrované dopravy pro autobusy. Ty budou platit od příštího roku a měly by pro nás znamenat mnohem komfortnější cestování. Mělo by nás čekat zásadní zvýšení kvality vozového parku, aby v létě v nich nebylo příliš horko a naopak v zimě v nich nebyla příliš zima. Zároveň chceme, aby jak na městských, tak příměstských autobusech byl dostatek místa pro kočárky, aby byly přístupné pro vozíčkáře. Z pohledu společnosti Ropid bude přitom od roku 2019 položen zásadní důraz především na pohodlí cestujících. Povinně bude v autobusech klimatizace, budeme nově přísněji měřit teplotu v autobusech, zejména v zimě, a chceme i, aby sedadla byla co nejpohodlnější. Měkké sedačky, pohodlné s vyšší opěrkou a zároveň, aby těch sedadel bylo dostatek. Co byste říkala tomu, kdyby v autobusech v zimě bylo teplo a v létě tam bylo chladno a fungovala klimatizace? Klimatizaci nemám ráda, takže to jsem asi spíš proti. A na teplo to zase souhlasím. Tak bylo by to ideální, bylo by to dobrý. To je vtip, nebo... Ne. To je záměr Pražské integrované dopravy. No tak sláva jim, ať se snaží. Bylo by to výborný. Autobusy by podle nových standardů společnosti Ropid měly být od příštího roku vybaveny i vyspělými technologiemi. Klademe důraz i na informační systém, aby se zlepšily informace nejenom ve vozidle, třeba o příští zastávce, ale aby cestující měli přehled i o návazných spojích. Chystáme ve spolupráci s hlavním městem Prahou nový odbavovací systém, který by měl umožnit nejenom platby klasicky penězi jako dnes a nebo čipovou kartou, ale měli by umožnit i platbu bankovní kartou. V současné době je do systému Pražské integrované dopravy zapojeno téměř 2,5 tisíce autobusů 20 různých autobusových dopravců. 2/3 autobusů jsou už nyní nízkopodlažní vozy a jejich průměrné stáří je 9 let s tím, že maximální možná doba použitelnosti je stanovená na 20 let od výroby. Milan Řepka, Televize Praha.